Po dlouhé době to byl nějaký těžší mezinárodní zápas, na který jsme se dlouhodobu připravovali. Takže to už je super, no. Dlouho se nám to nepovedlo, takže s výsledkem už je spokojenost. Je to super, zvedne nám to určitě sebevědomí do dalších zápasů a pravděpodobně se s nima potkáme ještě v neděli, tak je třeba to potvrdit. Myslím si, že dneska jsme byli hodně trpěliví na balonku, i bez něj. Švýcaři nám nabídli hodně breaků, takže pak už to bylo jenom o tom je proměnit, i tak jsme jich tam docela dost nedali. Takže určitě trpělivost a týmová hra. Mě to bavilo, myslím, to bylo opravdu hodně vyhrocené, ale naštěstí jsme to zvládli, ty oslabení, které přišly, a bylo to v pohodě.